Salve scolari et magistri. Dobrý den, pane. My se omlouváme, ale my vám bohužel nerozumíme. Vážený pane, jaké je vaše ctěné jméno? Komenský Jan Amos. Vy jste nedávali pozor ve výuce latiny? U nás se bohužel latina neučí. Na naší škole se totiž učí angličtina, němčina a ruština. Ale vaše dílo, škola hrou, se na naší škole určitě uplatňuje, že? Škola ludu, právě proto jsem tady. Zajisté, víte, jsem též nazýván učitelem národu. Pane Komenský, je nám ctí, že jste přišel mezi nás. Vítáme vás. Učitel všech učitelů. Mě by zajímalo, jak vám dlouho rostl ten plnovous? Jen chvilku, opravdu. Ještě včera jsem se holil. Pane Komenský, já bych měl na vás dotaz, čemu jste se věnoval v oboru přírodních věd, tedy kromě práce o perpetuum mobile? Už tato samotná práce mě přiručuje k tomu, aby mé jméno znělo v názvu vaší školy. Děkujeme za vaši prezentaci. Vážení pedagogové, musím se přiznat, že už léta soupeřím s panem Masarykem, který z nás do roku 2030 získá více titulů. Takže mě záleží na tom, abych zde uspěl. Byl tady už Masaryk? Tak, pan Masaryk tady ještě nebyl, takže máte šanci. My to tady posoudíme, tu vaši prezentaci, a ozveme se vám. Děkujeme. Těšilo mě. Studenti, nezapomeňte. Repetitio mater sapientiae. Takový doktor si